Krásný den, milí diváci. Vítejte zase u našich obrazovek, nebo už ať nás posloucháte v podcastech v uších. Já bych dneska ráda přivítala skvělou hvězdnou ženu, kterou možná znáte z našich článků, které pro nás píše, což je Příběh duše Elory. A dnešním hostem je Veronika Vildová. Vítejte, Veroniko. Krásný den, dobrý den, všechny zdravím. Vaše články jsou u nás oblíbené. Máme v redakci spoustu e-mailů a reakcí na to, že se to divákům moc líbí. A tak nás napadlo natočit ještě s vámi rozhovor, aby si k těm vašim slovům taky dokázali přiřadit obličej. A vy jste čtečka duší a aktivátorka světelného bytí? Říkám to správně, když tak mě opravte. Světelného jazyka. Světelného jazyka. Co je to vlastně ten světelný jazyk? No, to je zajímavá otázka. Já jsem, když jsem začínala načítat dary duše, tak jsem slyšela o světelném jazyku, myslela jsem si, že to je nějaká blbost. A postupně, jak jsem načítala, tak se mi otvírala další dimenze, další energie toho, co se vlastně načíst dá. A zjistila jsem, že každá duše nebo každá bytost má svoji specifickou frekvenci, způsob, jakým vyzařuje, dejme tomu, vibrace, nebo je to takzvaná zvuková vibrace. A on se ten světelný jazyk dá popsat různými způsoby. Někdo tomu říká, že to je kvantová řeč, kvantová informace, někdo, že to je zvukový popis vibrace čisté lásky. Je to v podstatě taková kódovaná informace. Když třeba si řekneme jenom ten světelný jazyk, tak tam probíhají různé hlásky, různé zvuky, ale není to tak, že by se to překládalo z češtiny do světelštiny, jako do jiného jazyka, ale spíš každá ta vibrace, ten zvuk, nese kód čistý lásky, který dělá, působí různým způsobem. Někomu pomáhá vyčistit staré přesvědčení, někomu pomáhá v těle uvolnit emoce a pro někoho je to aktivace té jeho energie duše, té jeho bytosti. Takže v podstatě na jeden kód tam probíhá velké množství věcí naraz a mě na tom těší to, že každá bytost má svůj světelný jazyk a čím víc ho jako používá, tím víc její energie je v tomhle světě. Takže světelný jazyk je zejména o tom, že když se ty bytosti na něj nacejtějí, když se jim spustí, ono ze začátku si připadáte trošku jako blázen, když se vám to spustí, ale jakmile se vám to spustí a vy to uchopíte a jste s tím jako v pohodě, tak zjišťujete, že ať už kódujete tím, že žvatláte, nebo děláte znaky rukama, nebo kreslíte světelný kódy, tak čím víc kódujete, tím víc té vaší energie a svobody a toho vašeho božství je projeveno ve světě, dá-li se to tak říct. Takže to je pro mě světelný jazyk. Veru, je nějaký rozdíl mezi tou intuicí a vlastně tím, jak s námi komunikuje duše? No, já si myslím, že je to velice podobné. Když načítám duši, tak já se tam vždycky napoju přes rovinu nejvyšší pravdivosti. To znamená, na jakýkoliv sezení, kdokoliv přijde s jakýmkoliv problémem nebo tématem, tak já tam nejdu jako já osoba, ale jdu tam skrze božství. Prostě se napojím na tu nejvyšší pravdivost, nejvyšší lásku a tím pádem ty informace, které přijímám, jsou intuitivní, ale jsou zároveň velice laskavé a velice pravdivé pro toho člověka. A myslím si, že ta intuice vychází z podobné energie. Je to naše přirozená schopnost se nacítit na něco za hranicí našich běžných smyslů. A jediné, co se musíme učit, naslouchat tomu v té pravdivosti. Protože někdy zaměňujeme intuici za hlas svého těla třeba nebo svých nějakých strachů a může to být snadno matoucí. Takže odpověď ano, jsou to podobné energie, plus ta duše komunikuje v rovině nejvyšší lásky. Mm-hmm.
A teď si dokážu představit některého diváka, který bude úplně zmatený a řekne si, aha, tak já teda mám nějakou intuici, už tohle je pro mě docela těžký se s ní spojit, co je vlastně jakoby rozum, co je ten hlas těla. A ještě do toho mu tam hodíme, že jeho duše má taky nějaký hlas, nějaký kód. Dokázala byste ještě pro některé diváky, někteří určitě ví a komunikují každý den, ale pro některé, kteří začínají a chtěli bys to naučit, nějaký tip, jak opravdu poznat, že to je ono, že to není nic matoucího? Mm-hmm. No, to je velice častá otázka, řekla bych taková základní otázka. A myslím si, že to je to největší, jakoby největší umění je se v okamžiku, když jsme třeba ve stresu, v bolesti, něco se nám jako děje, tak největší umění je se i v tomhle stavu naladit na tu pravdivost. A ta, jak poznáme, že s náma mluví hlas té duše, nebo že nasloucháme hlasu duše a na něčemu jako matoucímu naší hlavě, tak řekla bych, že nejvíc spolehlivý nástroj je náš pocit, jestli nám ta informace přináší pocit svobody, lásky a osvobození. Jakmile ta informace, jakmile se po vyslechnutí ty informace cítíme malý, slabý, bezmocný, že vlastně nemáme nic pod kontrolou, že bychom měli ještě urazit 30 kilometrů a tak dále, než dojdeme k božství, tak většinou je to hlas nějakého našeho strachu nebo pochyb a tak dále. Jakmile ta informace přijde a my třeba nemusí být úplně pohodlná, jako může nás vyzývat k tomu, aby jsme vykročili na světlo s nějakýma svýma darama a tak, ale jakmile přijde informace, po který se cítíme radostnější, větší, svobodnější, tak tam je to aspoň z mého úhlu pohledu hlas duše nebo hlas té naší bytosti. To jste řekla báječně. Teď mi tak napadá otázka, jsou nějaké typy duší nebo mají duše nějaké specifické dary? Jsou jako odlišné nebo jsou jednotné? No, tady na to se mnohé názory liší. Já když třeba se bavím s jinými načítači duší, tak každý k tomu přistupuje trošku z jiného úhlu pohledu. Mně třeba, když se spustilo načítání darů, když jsem jako začala vnímat, že cítím ty dary duše, tak u mě to nikdy nebyl nějaký konkrétní výběr ze 7 základních typů. Ty z mýho úhlu pohledu, nebo tak, jak mě to ty duše prezentují, a může to být čistě proto, že se specializuju na určitý odvětví duší, tak těch darů je prostě veliký množství. A ta duše si z nich vybírá tak, aby to pro ní tady v té inkarnaci bylo zajímavý, aby se mohla hezky rozvíjet. Dost z nich si to vybírá třeba proto, aby měli větší zábavu a víc srandy, víc intenzivní prožitek. My si často myslíme, že ten dar duše musí být nějaký velký poslání typu pomáhat, snižovat svoji vibraci, tak, aby jsme duchovně posloužili. Dost často si lidi myslí, že náš dar nebo naše poslání je jedna konkrétní cesta, kterou se musíme vydat, aby jsme byli takzvaně správně. Ale ta duše funguje spíš jako takový jako prostor neomezených možností, který kouká na ten svět a vybírá si různý dary, různý způsoby svýho projevu a v každém okamžiku si je vědomá toho, že má těch voleb hned několik. To znamená, že když ke mně někdo přijde na sezení a chce načíst dary duše, tak obvykle očekává, že já mu řeknu, hele, tak buď to budeš doktorka, anebo prostě ten život byl promrhaný, ale to je úhel pohledu mysli. Ta mysl chce slyšet konkrétní názor na to, že když budu dělat tohle a tohle, tak budu správně v tom světě, tak budu ta dobrá duše, tak budu pochválená nějakým tady pánem na obláčku. Ale ta duše to vnímá tak, že hele, baví tě ježdění na snowboardu, baví tě to, že jíš houbovou polívku, baví tě to, že večer tančíš se svýma dětma u televize, tak pojď si najít takový poslání, takovou práci, kde tady ty pocity můžeš všechny spojit. To znamená, budeš tam mít trošku adrenalinu, trošku
prožitků toho jídla, trošku radosti, dětský hraví. A to je pro tu duši mnohem, mnohem důležitější prožitek tady té energie, než to, jestli je právník, nebo pracuje v obchodě, nebo já nevím, šije boty. A co se týká těch typů duší, tak samozřejmě potom ty energie mají určitý odstíny, který za tu dobu, za ty roky načítání jsem jako popsala, dejme tomu, v nějakých 7 základních typech, ale ono je to trošku zrádný v tom, že ten typ té duše, on se může vyvíjet s tím, jak se vyvíjí ta bytost. Ona prostě dělá v životě různé volby, různě se mění, vyvíjí, ukončuje nějaký starý kontrakty, otvírá nějaký nový prostor. A může se stát, že jeden půl rok přijde na načtení bytost a dozvíme se, že je andělská a elfí a za půl roku tam k tomu přibyde šamán a víla, protože prostě se rozhodla, že se otevře nějakým dalším darům a potom ta její energie ještě víc se jako otevře, nabalí a vlastně, dá se říct, upgradeuje nebo se si stáhne nový energie. Takže tak, takže typy duší, kdybychom to vzali, můžu prostě vyjmenovat ty základní, který jako by mám načtený, ale ráda bych dopředu řekla, že to není jako tesaný do kamene a že to je ten hlavní to gro a že takhle to bude navždy a jestli tím typem jste se narodili a už to tak bude. Spíš je to takový teď pro to, jak se teď cítíte a v jaký situaci jste, tak je to takový shrnutí těch vašich darů. Tak. Určitě děkujeme a kdybyste nám těch pár tipů řekla, bylo by to takový inspirativní, protože jak už jsem říkala, někteří diváci to žijí a je to pro něj každodenní chléb, ale někteří diváci teprve otevírají ty pomyslné dveře a zjišťují, že vlastně nějaká taková možnost je a i pro ten rozum, který to všechno rozporuje, i když tam hodíme pár příkladů, tak si myslím, že to bude víc uchopitelné. No, takže, tak, asi základní typ, základní dva typy duše, který, dva typy energie duše. Ono většinou ta duše kombinuje více těch typů energií, ale jedním z nejčastějších typů, se kterýma se setkávám, to je andělská energie, kdy ta duše přináší takové velice přímé napojení na božství. Co to znamená je, že ta duše je opravdovým portálem té boží lásky, většinou v každém vidí to dobrý, má tendenci hodně sloužit lidem, snažit se jim pomáhat na všech možných úrovních a ještě je důležité si říct, že když se tady ta duše projeví v té své tvůrčí podobě, v té, řekněme, pozitivní a radostný, tak to vypadá tak, že ona opravdu může ukázat ostatním bytostem velice snadnou a radostnou cestu k božství. Ale dost často ty andělé prvních třeba několik desítek let života se nacházejí spíš v té, nechci říct stínové rovině, ale v tom, že oni, když se nemají jako rádi, když neuznávají svoji energii, tak mají tendenci opravdu investovat svoji energii do toho, aby v ostatní byli šťastní a úplně přehlížejí svoje potřeby. Takže ty andělský typy duší, pokud jsou tady v té fázi, tak poznáte podle toho, že třeba mají pozici pečovatelky nebo učitelky nebo doktory, jsem moc takový nezažila, ale jsou to prostě takový pečující pozice, kdy ta duše nebo ta bytost má tendenci na sebe přebírat problémy ostatních. Je dobrý o tom mluvit, protože ty andílci obvykle vnímají to, že by měli lidem pomáhat, že když cítí tolik lásky jako vůči lidem, tak přece je to jejich povinnost. Naopak na čtení z duše se obvykle dozvědí, že si musí jako začít stanovovat hranice a začít být k sobě jako laskavější, aby opravdu mohli být tím nástrojem té boží lásky, protože pokud jsou nástrojem boží lásky jenom pro ostatní a sami na sebe zapomínají, tak je to jenom prostě poloviční půl cesty. A takže to je andělská energie. Dalším typem energie je energie elfí a ta na rozdíl od té andělský nemá tak procítěné emoce, ale spíš to je energie velice dynamická, organizační.
Ty elfí duše jsou obvykle v čele nějakých skupin, jsou to přirození lídři nebo spojovatelé těch skupin, dost často organizují věci ve smyslu, že vedou nějaké projekty a jsou takový hodně zasazený tady do té reality. Jsou to bytosti, které, když v ostatním duším jako dochází dech a říkají si, tyjo, to je tady prostě je to složitý a vůbec nevím, jak tady na té zemi přežiju, tak elf přijde, nějak satiricky to okomentuje a prostě řekne, hele, řešení jsou tady ty tři, pojďme si vybrat jedno z nich. A protože je to energie, která v podstatě musí fungovat, když ostatní už nemají na to kapacitu, tak ta elfí energie obvykle naskočí a řekne, teď je to přece jasný, teď půjdeme tudy. Zase elfové, ty mají, jako jejich největším darem je to, že oni jsou multipotenciální, oni v podstatě na co šáhnou, to jim jde a co jim nejde, to se naučej. A zase pokud, jak bych to řekla, jejich výzvou je to, že jak jim jde všechno, tak dost často nenachází dlouho svoji největší pravdivost. Oni mají dost často pocit, že by teda měli to organizačně převzít za ty méně dynamické duše a než se dostanou k tomu, aby si dovolili taky přijímat, aby si dovolili být v nějaké laskavosti, tak může jim to nějakou chvíli trvat, ale ono jim to taky dost často nevadí. Dost často a dost dlouho. Takže to je andělská energie, elfí energie. Někdy se stane, že jsou ty energie zkombinované, takže ten, což je pro andělskou duši jako super, protože když má trošku elfí energie, tak ona, když se dostane do toho, že furt dává a furt všechny miluje a furt na sebe bere jejich potíže, tak potom, když už to opravdu přijde nějakou hranici, tak nastoupí elfí energie a řekne, ty, ale jako čeho je moc, toho je příliš, baby, končíme a už taky začni být na sebe hodná. A v tu chvíli je to pro tu andělskou duši prospěšný. Tak, to jsou takový dva základní typy. Další jsou bílí energie, to jsou duše, které mají velice, velice otevřené kanály komunikace s místní přírodou a oni mají velký dar vytvářet prostředí a propojovat v tom prostředí různé prvky, třeba různé elementy, jsou to ty duše, které se zabývají třeba i feng shui nebo zahradama, nebo mají velice dobrý vztah ke zvířatům a ty víly, oni berou život jako oslavu, takže dost často tam, kde jiný duše to má jako tragédii, třeba nějakou, dejme tomu smrt, nebo prostě hluboký životní proměny, tak víly tam jako tančej, pařej a říkají si, yes, prostě nějaká změna se stala, slavíme. A je to velice radostný, je to radostná, lehká energie a dost často víly se potýkají s tím, že si připadají příliš lehkovážné pro tenhle svět, že tam, kde ostatní nebo ten systém by se je snažil jako stáhnout do toho, hele, ale teďka se nad sebou musíš zamyslet a musíš tady makat v tom korporátu od nevidím do nevidím, tak ty víly jsou takový jako prostě jako, že to pro ně vlastně není pravdivý. Pro ně je pravdivá jako hra, oslava a tvůrčí energie, takže ty se opravdu nejvíc viděj, nejlíp cítěj prostě někde v přírodě, někde, když můžou spolupracovat buď to s ostatníma radostnýma bytostma nebo se zvířatama a když můžou tady tu energii jako sdílet, když se můžou družit a sdílet tu energii dál. Tak, no potom tam jsou šamanské energie, šamanský typ duše nebo typ darů duše. To jsou, ty šamanské duše vnímají veškeré energie v tomhle světě jako takovou mozaiku, že v podstatě pro ně neexistuje jako černá, bílá nebo správně, špatně. Oni berou všechny energie jako celek a jsou velice schopní tady ty energie alchymizovat, buď to je nějak čistit, léčit nebo vytvářet prostor, ve kterém vlastně vznikají nové možnosti. Šamanské duše mají samozřejmě už ze svého jména ten dar, protože propojují svět kosmu a svět tady té země a jsou schopni tady to propojení přinést ostatním. Takže jejich velkým darem je to, že tam, kde ostatní bytosti vidějí prostě problém nebo zádrhel nebo se nějak jako vypínají, tak šamanská duše přijde a řekne, hej kámo, já vím, to je tady jeden z těch
typu tří typu temné energie, to se prostě propojí s tady tou energií a bude to všechno krásný a tak. A když si ta šamanská, ty šamanské duše, jako jejich největší výzva je vlastně uznat svoje dary. Dost často šamani, podobně jako mágové, ke kterým se dostanu hned potom, tak mají tendenci to, že vnímají svoje dary, tak prvních třeba několik let nějak jako upíjet nebo prostě se schovávat někde ve stínu a říct si, já sice cítím, že bych mohla pomáhat světu, ale vlastně se na to necítím a vlastně tak radši budu tady někde ve stínu a budu si říkat, jak jsem špatná nebo špatnej a nechám si ty dary pro sebe. A potom nicméně, když tady tu svoji část jako překonají, opustějí, tak šamanský duše opravdu jsou velkým přínosem tady pro tenhle svět a myslím si, že si to myslej skoro nejmíň ze všech duší, skoro nejmíň jsou schopní zavnímat to, jakým přínosem jsou, protože oni mají klíče ke všem energiím, takže oni vlastně jako nerozlišujou. Jak nerozlišujou dobrý, špatný, tak vlastně ani nedokážou se nacítit na tu svoji hodnotu v prvopočátku. Takže bych chtěla pozbudit všechny, kteří se cítí být šamani a šamankami, aby důvěřovali svému světlu, protože to je v tuhle chvíli velice, velice potřeba. Mágové a čarodějky. To je typ energie, který obvykle se přidá buď to k šamanský, nebo k andělský, nebo k elfí, a je to opravdu schopnost zacházet s energií i na úrovni hmoty. To znamená, mágové a čarodějky ty dost často jsou nějak napojený na minulost, na různý učení, pracují s kivadlem, s kartama a jejich schopností opravdu, řekla bych, jednou z nejvýraznějších je schopnost manipulovat energií. A manipulace, ono to zní jako negativní slovo, ale oni jsou schopni prostě tou energií hejbat ve svůj prospěch, ale i ve prospěch božství, pokud se proto rozhodnou. Dost často ty bytosti jsou hodně mocný. Oni mají ty energie hodně a tím, jak jí mají hodně, tady ty manifestační a tady ty hýbací manipulační energie, tak stává se jim zejména ze začátku, když s tím nepracujou a se sebou nepracujou, že tu energii používají proti sobě. A to tak, že třeba hodně pijou. A aby vlastně neviděli tu svoji moc, nebo aby se nějak otupili vůči vědomí svoji moci. Nicméně, když se mák a čarodějka, když uznají svoji moc a začnou ji vědomě směřovat k tomu, aby ji používali v souladu se svým srdcem, tak dokážou zase být obrovským přínosem pro ostatní duše. A já třeba jsem za mnou chodili mágové nebo čarodějky, který přišli s tím, že měli nějaký bloky z minulých životů a že jim bylo, že vlastně nechtěli používat tu svoji moc, byli vůči ní zavřený, neviděli ji, nebo si řekli, když si stoupnu do svojí síly, tak tím někomu ublížím a tak dále. Takže když se tady tohle vyčistí a ta duše se rozhodne, že hele, budu to tady v té inkarnaci používat pro jakoby v rámci souladu se svým srdcem nebo pro božství, tak ta moc je obvykle velice, velice přínosná a oni potom dokážou pomoct velkému množství lidí anebo s velmi jako třeba s problémama, se kterýma jim nedokázal pomoct nikdo jiný, protože právě dokážou velice rychle tu energii použít a zhmotnit pro nějaký dobrý nebo láskyplný účel. Další energii, já jsem tam dočasně měla i draky, ale já je vnímám spíš jako průvodce, málo kdo se inkarnuje jako drak, ale pokud třeba dračí energie ve svý boží podstatě je ta, kdy ten drak má hlavu v oblacích, u božství, ale tělo má zapuštěné do ohně, do tady tý, opravdu tady do té úrovně, řekněme do třetí dimenze. Takže draky je super povolávat v okamžiku, kdy třeba cítíte, že musíte rozetnout nějakou energii, kde je hodně těžká manipulace nebo zneužití. To znamená, že třeba posvátné draky, já si volám na sezení, pokud třeba někdo zažil zneužití v rámci nějaký sekty,
nebo i třeba zneužil sám sebe v rámci nějakého vztahu, prostě dost dlouho používal svoji energii, takže jí v podstatě zaprodával a teďka je mu z toho špatně, tak přijde prostě dračí kot a drak tu energii jako přetne, protože draci velice rychle dokážou tu energii srovnat do té nejvyšší pravdivosti, což zase pro někoho může být super a pro někoho to může být hodně velká síla, takže draky uvádím spíše jako průvodce a spolupracovníky, zejména mágů, čarodějek a šamanských bytostí. Takže potom královská energie, která se může týkat jakýkoliv z těch předchozích. My jsme sice doufali, že to bude více, jakoby, více srozumitelné, a naopak to začíná být více bohaté. Královská energie je energie, kterou může mít jakýkoliv jiný typ duše. Je to v podstatě taková jako příchuť nebo odstín té energie. A co to znamená? To jsou duše, které už třeba po několik mnoho inkarnací si vybírají vedoucí pozice, kde prostě jsou vidět, vládnou, mají třeba firmu, nebo jsou to manažeři, manažerky. Můžou to být i bytosti, které prostě mají tu královskou energii zatím v podobě semínka, takže oni vědí, že mají nějaký potenciál, ale zatím se před ním schovávají. A ta královská energie znamená to, že jste tak jako přirozeně bohatí, což pro mnohé z nás může být docela problém. Přirozený bohatství je to, že vám jde snadno práce, že prostě když se třeba zabýváte prodejem, tak vám ty klienti chodí sami, že vám ta firma roste, aniž byste se nad tím museli nějak zvlášť zamýšlet. A pokud jste s tím úplně srovnaný a v neutrálu vlastně, tak je to úplně v pořádku a nic se neděje, ale někdy ty dušičky, zejména když je kombinace královská energie a anděl, tak ta dušička si říká, no kdo jsem já, abych byla bohatá, když vidím, jak ostatní prostě s tím mají velký potíže, co kdybych si radši vytvořila nějaký problémy s penězma, abych byla blíž těm lidem, kterým se snažím pomoci. A taková zajímavá informace, že andělé, zejména poslední, nevím, mně to přijde jako poslední rok, si velice přejí stoupnout si do té své síly, protože andělská energie byla původně energie královská. Andělé, když přišli se inkarnovat na zem, tak oni viděli, jak to tady vypadá a řekli si, aha, tak aby jsme tady byli co k čemu, aby jsme byli opravdu užiteční, jak se andělé snaží obvykle být, tak musíme snížit svoji frekvenci a vibraci na tu úroveň, aby jsme tady na té zemi opravdu posloužili. Takže nemůžeme tak silně zářit, aby tak strašně bohatý a tak strašně úspěšný, protože tím bychom nikomu nepomohli. Takže andělé dobrovolně snížili svoji frekvenci, aby tady mohli tady v té rovině být jakoby nápomocný. A teďka si řekli, hele, to už jako přestává všechno a andělský kolektiv se rozhodl začít, řekněme, bohatnout nebo začít si dávat větší hranice. Prostě už jim nevyhovuje být v těch samých pracích, kde je třeba s nima zacházeno nehezky, už jim nevyhovuje být ve vztahu, kde rozdávají svoji energii a jsou třeba s někým, kdo si jich vůbec neváží, takže prostě mají tendenci začít si stavět silnější hranice, což zejména pro její andělské okolí může být obrovský překvapení. A je to o tom návratu do té původní královské energie, protože původní andělský otisk je královský otisk. To znamená, že anděl, který si na toto rozpomene a řekne si, aha, tak já budu tvořit v tom, co je pro mě to moje, to esenciální, tak si prostě vytvoří krásný sídlo, mají jako bohatství, ale není to tak, že by jako pořídil nějaký obrovský fáro a tím se vytahovali, ale spíš, že si opravdu dovolejí třeba v nějakém zámeckém stylu a je to, pro ně je potom ten život tady na zemi opravdu může být v té královské podobě. Ale je to pro ty anděly, kteří si to samozřejmě dovolej. A tím bych chtěla pozbudit i všechny andělské duše, který třeba váhá, jestli mají být bohatý nebo ne. Jestli to přesně není proti božství, jakoby dovolit si být bohatý. Protože můžete snadno zjistit, že to bohatství k vám přichází tak nějak samo. A jestli se vám tohle děje, tak je zbytečný
to zastavovat jen kvůli pocitu, že to není duchovní dostatečně, protože pro anděly tam jako nehrozí, že by to bohatství zneužili, tam ty to vždycky budou používat v souladu se svým srdcem, takže naopak, čím víc si dovolíte toho bohatství, tím víc adidas pro andělský kolektiv, tím víc pomáháte i celému svému andělskému týmu, které je tady s váma. Pak tam uvádím pramatky praotce vesmíru, což jsou velice staré duše a hvězdné duše. A je to, uvádím je na konci, protože v podstatě oni tady ty poslední dva typy duší dost často kombinují hned několik těch typů, který jsme vyjmenovali doteďka, a pro ně je to prostě v pohodě. Ty pramatky a praotcové vesmíru, já bych to přirovnala k takovým bytostem, který pochází z úplně jiný časové linie, v podstatě třeba byly u zrodu tady toho vesmíru, je to velice stará energie a jejich tendence už není si tady něco nějak jako řešit, prostě nějaký karmický závazky nebo vztahový rozvíjení a tak dále. Oni paradoxně si vyhledávají velice jednoduché životy, ve kterých se jim tak nějak jako daří, že to nemusí řešit a spíš si užívají to, že tady jsou a jsou takovou kotvou té energie vědomí. A dost často mají minimálně jednu oblast života, ve který se jim konstantně a stabilně daří celý život a vůbec na ní nemusí ani šáhnout. A jejich největším darem je prostě to, že oni za prvý vidí každého a většinu situací v lásce, ale už si z toho nic moc nedělají. I když mají nějaký velký problémy nebo nevím, prožívají třeba nějakou ztrátu, tak oni už mají za sebou takovou hromadu zkušeností, že pro ně je to v podstatě přirozená součást. Už je ta jejich energie natolik jako velká, přijímající, širá, že tu zkušenost vnímají, ale vlastně s nima nemává, jako že by bude zdi ke zdi. A tak, to jsou pramátky praotcové, kteří zase jejich největší výzvou je vidět sebe sama v lásce a dovolit si být v té pohodě, jaká je pro ně přirozená, tak dovolit si to ve všech oblastech. No a poslední kategorii, která je v podstatě takovým souhrnným názvem pro mnoho dalších typů duší, tak jsou hvězdné duše. A to jsou duše, které si uvědomují své zkušenosti mimo zemskou rovinu. To znamená, chodí za mnou lidi, kteří mají vzpomínky na kosmické války, na svůj pobyt v Atlantidě, v Lemurii, mimo, úplně mimo jako rovinu země, na, v jiných dimenzích, v jiných, řekněme, v jiných územích. A dost často je to pro ně matoucí, cítí se prostě divně, nebo blbě, nebo nepatřičně a vyhledávají to načtení, aby si ujasnili, jestli teda se mají nechat hospitalizovat, nebo jestli je to jako v pořádku. A já jsem si všimla za těch pár let, co načítám i hvězdné duše, že často se ty zkušenosti shodují. To znamená, když přijdou duše, které zažili válku v Orionu, tak mají zkušenost buď to těch, kteří byli jako oběti, nebo těch, kteří byli jako viníci a prostě si to tak jako různě řeší. Dost často se vyzkoušeli obě dvě ty roviny. A někdyž přišla úplně první duše se zážitkem válek mimo zemskou rovinu, tak jsem si myslela, že možná se nacituju někam, kde už to není pravdivý, kde třeba už prostě koukám někam, kde to vlastně neexistuje. Ale čím víc těch bytostí začínalo proudit, tím jsem si byla jistější, že jako je a neustále to platí, že je stále více a více světů, který třeba my tady nevidíme nebo nevnímáme, nebo nám ještě nebyly zprostředkovány, kde jsou různý způsoby života, různý bytosti, různý zkušenosti a jednou z nich jsou i třeba zkušenosti galaktických válek, který ale stejně ve výsledku pro tu danou bytost v tomhle životě, v tenhle moment, nemusí znamenat žádné galaktické poselství, ale může to být jenom, hele, vyřeš si svůj vztah s matkou nebo s otcem. Takže ty hvězdní duše mají velké množství zkušeností
asi největší rozdíl mezi těma ostatníma typama a hvězdnýma dušema je ten, že oni si vyberou se probudit ještě v rámci tady té inkarnace a to probuzení může mít různý typy. Třeba duše, které mají zkušenost z Liry, tak ty se probouzejí velice jako najednou, tím se prostě otevřou všechny jasnosmysly, všechno jasnocítění a ty potom nejsou pár měsíců schopný fungovat, protože si říkají, co se to prostě tady stalo, tak třeba obvykle odejdou z práce a chvilku se tak jako toulají po lese. A, nebo to nemusí být zdaleka tak dramatický, ale pak jsou třeba hvězdní duše typu plejáďani, který jsou si vědomí svého léčitelského poslání, tak těm se zase probouzí to načítání jako první věc. A zkrátka, ať už jde o jakýkoliv typ hvězdní duše, většinou mají těch galaktických zkušeností několik, tak oni potom tady ty zkušenosti využívají jako svoji kapacitu. Takže jim se to probouzí ne proto, aby je to trápilo, aby z toho měli nějaký potíže, nebo aby je někdo vyhodil z práce, ale proto, aby jim ta dušička řekla, hele, podívej se, ty tady máš poslání ještě úplně třeba jiný, než to vypadalo doteď, ty máš prostě vést ostatní hvězdní duše k vědomí a tím pádem není potřeba se schovávat za pultík a je třeba dobré založit nějaký vzdělávací portál, kde budeš přinášet to vědomí ostatním, aby se snadno našli cestu k vlastní pravdivosti. Takže to jsou hvězdné duše. Já mám pocit, a i jsem to tu prožívala já, že jak jste možná trošku nedobrovolně vyjmenovávala ty typy, tak u každého to v něčem rezonovalo a moc za to děkujeme, protože i já osobně jsem si zvědomila spoustu věcí a jsem vám za to neskutečně vděčná. A věřím, že i spousta diváků, hodně diváků, to v nich taky se jako rozvibrovalo a třeba pocítili něco, co jim dlouho nedokázali pochopit, takže moc děkujeme. Tak já taky moc děkuju. Vy jste na začátku, nebo když jsme se spolu bavili ještě před vysíláním, tak jste hovořila o znovuzrození hvězdných duší. Co si pod tímhle pojmem tak jako můžeme představit? No, tak. Myslím si, že to je vedený, že to téma se u mě otevřelo, protože třeba já se na to specializuju, nebo tak jak mi chodily ty duše, tak jsem zjistila, aha, já se na to asi specializuju, že ty duše se začínají hromadně probouzet. Tak jako si někdo začíná uvědomovat, jo, ty mistrovské energie jsem nezmínila. Tak dejme tomu, že si někdo začne uvědomovat, že je mistrovská energie, že má přesah do spousty nauk, že prostě chce sloužit lidstvu a tak dále. A najednou si ale společně tady s tím nacítěním na tu svoji pravdivost začne uvědomovat, že tady ten svět není ta úplně stoprocentní pravda, jak je to tady jako žitý. Samozřejmě máme, dejme tomu nějaký běžný mainstream, prostě lidi, co chodí do korporátu, třeba já jsem jako dřív taky tak jako fungovala. A potom máme takový ty ezo lidi, který teda čtou z duše a mají tady ty různý spirituální zážitky a tak dále. No ale ta hvězdná duše, když se začíná probouzet do toho svého potenciálu, tak najednou úplně jako celek, jako celý ten systém si začne říkat, aha, tyjo, ale já, tady je ještě nějaká rovina, kterou já cítím v srdci, která ale nepodlíhá ničemu z toho. Cítím prostě, jak kdybych vlastně nebyla odsuť a třeba to kolikrát ani nemusí být nepříjemný zážitek, může to být zážitek takového klidného, láskyplného vědomí a může to být doprovázený různýma synchronicitama, že prostě koukáte, jak venku svítí sluníčko a je tam ten vítr a čichrá vám to vlasy a vy se prostě u toho cítíte v takovém míru se vším, co existuje. A takhle míruplný a jemný může být to procitnutí a pak už se to od toho jenom dál odvíjí. A teď ty hvězdní duše obvykle mají takový společný znaky, který zase nechci, aby zněly jako stoprocentní pravda, protože to může být individuální, ale ty hvězdní duše, aby se tady mohly kvalitně probudit, tak si kolikrát zvolej opravdu těžký dětství.
to buď to těžké dětství, nebo nějaký hodně těžký zážitek potom v pozdější době. A nedalo se si toho nevšimnout za tu dobu, co za mnou ty vězný duše chodí, že tady ty těžké zkušenosti v nich způsobějí jednak pocit oddělení od zbytku reality, že oni už tak jako tak si prostě připadají, že sem nepatří, ale tady ta zkušenost jim to ještě posílí. A plus k tomu jim to otevře srdce na obrovský vnímání. A takže oni, dejme tomu, že si vytvoří nějaký rodiče, co se neustále hádají, takže ty duše potom jsou vyzývány tou realitou k tomu, aby se otevřeli do citlivosti, aby si tu zkušenost pokusili nějak nacítit a zpracovat. A to, že je to pro ně tak těžký, ve výsledku vede k jejich hlubšímu probuzení. A dost často je to třeba katalyzátor toho, že oni pak se začnou různě sebevzdělávat, začnou chodit na seberozvojové kurzy, začnou meditovat, prostě musí něco dělat, aby to nějak zpracovali. Takže to ve výsledku, ta práce na sobě vede k tomu, že se to jejich probuzení v rámci toho, ty jejich reality, toho jejich těla prohlubuje. A co to dál znamená? Ty dušičky společně s tím, jak se probouzejí, tak si začínají být vědomí svých darů. A třeba u mě to bylo tak, že než jsem vůbec udělala první čtení z duše, tak několik měsíců nebo možná i díl na mě ta duše ťukala a říkala, ty máš spojovat lidi s duší. A já jsem vůbec nevěděla, jak se to dělá. Já jsem jako cítila, že jo, to zní hezky, to bych jako asi chtěla dělat, ale vůbec se nevěděla. A ta dušička si prostě trvala na tom, že hele, to je jedno, že nevíš jak, nevíš, co máš dělat, prostě máš spojovat lidi s duší. No a třeba to první moje sezení, tím, že už jsem měla za sebou hromadu různých léčivých modalit, kdy jsem sama na sobě pracovala a tak dále, tak to první sezení vypadalo tak, že jsem si pozvala své přátele z těch léčivých modalit a řekla jsem, hele, tady si prostě sedněte, já něco se pokusím jako udělat. A tak jsme tak seděli, já jsem se tak nacitovala, říkala jsem si, tak kdybych chtěla spojit lidi s duší, tak co bych teď asi dělala? No a nepřišlo mi vůbec nic. A já jsem si říkala, aha, tak to je zajímavý, tak to asi teda, nevím, to asi teda není pro mě, nebo nevím, co se po mně teda chce. No a myslím si, že na nějakém druhém, třetím sezení už jsem začala vnímat jako růžovou mlhu a tak se zase prostě hlava moje by říkala, tak růžová mlha, jo, tak to teda jako opravdu velký potlesk, to budeš napomocná spoustě duším, když jim budeš říkat, že vidíš růžovou mlhu. No a já jsem zjistila, že když to, co vidím, pojmenuju v té nejvyšší pravdivosti, v podstatě je to až v energii takové zranitelnosti, toho, že já to opravdu stahuju srdcem, ty informace. Tam jako není prostor pro to si něco nějak vymýšlet, nebo říkat něco, co bych si přála, aby ten člověk takhle zažíval, protože já opravdu musím to filtrovat přes srdce, přes tu energii srdeční čakry. A zjistila jsem, že když to pojmenuju v té nejvyšší pravdivosti, tak jak to cítím, takže mi ta duše pak otevírá další a další souvislosti. Takže třeba na začátku jsem viděla fakt jeden obraz, nebo jedno slovo, nebo jeden nějaký pocit. A když jsem to pojmenovala, tak se to postupně jako kytička rozvíjelo, až jsem najednou začala cítit energii rodových linií a minulých životů a první třeba rok jsem cítila jenom tady ty jakoby na pozemské rovině, tady ty zkušenosti, ty dušičky a furt jsme čistili minulý životy, babičky, kořenářky a tak dále. No a potom teprve, když se to moje srdce, to vnímání rozrostlo až na nějakou rovinu, samozřejmě to i pro mě byl velký duchovní jako vývoj, já jsem se musela hodně srovnávat s tou energií té nejvyšší pravdivosti a čistit si u toho tělo a tak dále. Ale v okamžiku, kdy se to otevřelo na nějakou rovinu, tak mi teprve začaly proudit bytosti, které měly zkušenosti z galaktických válek a galaktických rodin a tak. No a tím pádem skrze tu energii lásky já jsem se dozvěděla, že existují vůbec nějaké galaktické rody a že jsou prostě duše z Liry a z Plejad a z Andromédy a prostě fakt jako velká hromada. A každá ta duše si sem přináší specifický otisk toho, jak to třeba měli doma,
nebo specifické zážitky z různých konfliktů s ostatníma hvězdnýma národama. A vždycky tady ten otisk zprostředkovává té bytosti tomu člověku proto, aby se jednak mohl dál rozvíjet, aby to tady snadněji zvládal na té zemi, ale potom dost často je to kvůli tomu, že se ten člověk probudí a bude dál tady tu energii přenášet na ostatní. Takže většinou to znovuzrození hvězdných duší není jen o vás, jako osobně, je to, jakkoliv je to třeba těžký, nepříjemný, nebo naopak je to obrovská jízda a zážitek, tak v naprosté většině případů je to o tom, že tu energii máte přenášet dál. To znamená, že já když dělám probouzení těch hvězdných duší, tak to není jen o tom, že si uvědomíte svoje kódy nebo hlas té duše, to, že prostě jste božští, nebo že přinášíte ještě nějaký dary navíc k tomu, co jste si zatím mysleli, že je možný, ale zejména to, že časem se stanete lídrem nebo nějakým vedoucím toho svého vlastního směru, toho svého vlastního otisku a všechny ty zkušenosti, které jste měli doteďka, ať už to byly zkušenosti z modalit, ze seberozvoje nebo z toho, že prostě tam byly nějaké těžké zážitky, tak je to ve výsledku něco, co pak můžete vzít a v té nejvyšší pravdivosti předat jako dar světu. No. Veru, já tady na vás mám ještě neskutečné množství otázek, ale náš čas se bohužel začíná chýlit ke konci. Takže, milí diváci, pokud by vás zajímaly otázky typu, jak otevřít dary duší, jak s nimi pracovat, jak aktivovat světelný jazyk duše, jak komunikovat, takové jako praktičtější otázky, nebo třeba i, jak to vypadá na liře, na plejádách, nebo další možnosti, napište nám a my bychom s Verunkou rádi pro vás udělali další díly jako pokračování tohoto rozhovoru. Dejte nám vědět do komentářů nebo do zpráv anebo na e-mail info@cestyksobě.cz. A Veru, cítíte to tak, že bychom to dneska završili, zakončili tím, že byste tam ze zhora něco pro nás sem stáhla? Je, tak můžeme si dát takové malé, jak bych to řekla, kódování světelným jazykem. Takže ještě jednou, světelný jazyk je v podstatě takový popis, nebo ano, řekla bych zvukový popis vibrace čisté lásky, to znamená, že on ve vašem poli půjde tam, kde je to pro vaši duši aktuální, pro každého z vás to bude něco jiného. A můžete to klidně poslouchat i několikrát a on postupně ten kód jako čistí starý vrstvičky a nahrazuje je energii vaší duše, vaší bytosti, vaší pravdivosti. Takže tak. Takže půjdeme na to. Já se teda poprosím ještě jednou stvořitele všeho, co jest, a bytosti světla, aby mě v nejvyšší pravdivosti a lásce spojili se záznamy duše a poprosím teda o přenos světelných kódů pro diváky a vy si tam prosím dejte záměr, že přijímáte to, co je v nejvyšší pravdě a lásce pro vás. Skuasa yamatu kuara yata kuata sikiatu asake yamatia kukua intiara kuata siawasata yamakuata seyakoshu skuwa yamatu asa yamakuwa yaraki Lakaya matu a siya kuata sikia matu. Takže drahá bytosti, můžeme ti teď zprostředkovat energii nejvyšší lásky a radosti a vědomí toho, kdo jsi ty v božství. Musuku siya kuanta yaratu kutu siya ta sanaya kuata sa yasa. A katara katu kuati yamasutku a sa yaki. Laheya masua saya wata ya kunti siya sua ya lakia matua saya kiata. A můžeme teď prosím vyčistit všechna přesvědčení o tom, že jsi oddělena od božství a nahradit je světelnými kódy čisté lásky. Siya kuntu wasa wasa kwata. Laheya masia sutu wasa wata. Mek ea turu wasa. Laha kuasa ya masi iya tuwa sana ya sakia kuatara kiata.
Tak ještě drobné takové andělské pohlazení. Takže poprosím ještě osvětlené kódy z andělské říše pro pohlazení vaší duše. O se sikutamane suse sikutamane si. To je vše, přátelé. Veru, moc děkujeme. Otevřeně přiznávám, že tady zamačkávám slzy. Děkuju za všechny diváky a snad brzy na viděnou. Tak se budu moc těšit. Děkuju vám za tuto příležitost a ať se vám převelice daří.